Vážené kolegyně zastupitelky, vážení kolegové zastupitelé, vítám vás v zasedací místnosti Tišnovské radnice a dovolte mi, abych zahájil dnešní zasedání zastupitelstva města. Vítám také pracovníky městského úřadu, vedoucí odboru, vítám také tišnovskou veřejnost, která přišla dnes na dnešní zastupitelstvo a zdravím také ty, kteří nás sledují online prostřednictvím Tišnovské televize. Konstatuji, že dnešní zasedání bylo řádně svoláno a vyhlášeno. Je přítomna nadpoloviční většina členů zastupitelstva, takže dnešní zasedání bude usnášení schopné. Poprosím vás, abychom se přihlásili k našemu hlasovacímu systému, aby bylo zřejmé, kdo je přítomen, kdo není přítomen. Tak, omlouval se mi Jirka Habart, že nedorazí, a Honza Schneider. A tím pádem jsme bez nich komplet 13 členů složení. Tak, děkuji. Zápis předchozího jednání byl řádně ověřen, nebyly proti němu podány žádné námitky a já bych chtěl upozornit, že i dnes je pořizován audiovizuální záznam, takže upozorním všechny přítomné, že jsme natáčeni televizi. V rámci procedurálních záležitostí tradičně volíme dva ověřovatele zápisu. Posledními byli Lenka Knechtová a Jiří Habart. Nepletuli se, je to tak? Takže bychom pokračovali v řadě a na řadě byla Vlaďka Knoflíčková a pan doktor Bábor. Takže nechám tedy hlasovat, kdo je pro, že ověřovateli zápisu byli inženýrka Vladimíra Knoflíčková a doktor Petr Bábor. Zvedne ruku a zmáčkne tlačítko. Děkuji. A zapisovatelkou určuji Michálu Pšicovou. Tak, měli bychom schválit program dnešního jednání, který byl řádně zveřejněn a rozeslán. Já si dovolím navrhnout provedení jedné změny, a sice doplnění bodu číslo 37, kterým by byl zápis zasedání výboru pro strategické plánování a rozvoj města číslo 1/2016 ze dne 23. března a bod číslo 37, současný dotazy, podněty a připomínky by se přečísloval a byl by bodem 38. Současně se omlouvám za chybičku, která se stala při přípravě programu a ten zápis vypadl z pozvánky a děkuji panu Blahovi, že nás bystře na tu chybičku upozornil. Děkuju. Tak zeptám se, zda někdo z kolegyň a z kolegů má nějaký jiný návrh na doplnění či změnu programu, než jak bylo řečeno. Není tomu tak, tak nechám tedy hlasovat o schválení programu s tou jednou změnou. Kdo je pro? Děkuji, návrh byl schválen.